Ahoj děti, podíváme se na stranu 14, je nadepsána na opakování a na úvodním žlutém rámečku si zopakujeme násobení pomocí rozkladu. Vidím příklad 48 000 krát 20. 48 tisíc je rozdělím na 10 tisíce a tisíce a potom postupně vynásobím 20 a ty dílčí výsledky sečtu. Takže 40 000 krát 20, 4 x 2 rovná se 8 a 1, 2, 3, 4, 5, 0, 800 000 plus 8 000 x 20, 8 x 2 16 a 1, 2, 3, 4, 0, 160 000. Takže 800 000 plus 160 000 rovná se 960 000. To byla ukázka a my se podíváme na první cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. 110 000 krát 7. Jak pak si to rozložím? No, asi na celé 100 000, 100 000 a 10 000. Postupně vynásobím a sečtu. 100 000 krát 7 plus 10 000. 7. A mně by se ty dílčí výsledky tady do řádku už nevešly, tak já je budu psát tady nahoru. 100 000 krát 7 rovná se 700 000, 1 krát 7 a 5 0 k tomu, jo. Plus 10 000 krát 7, 1 x 7, 7 a 4 0 rovná se 70 000. 700 000 plus 70 000 rovná se 70 000. Tisíc. Jdeme dál. 280 000 krát 3. Takže jak to rozdělím? Rozdělím to na 200 000 plus 80 000. A já budu tentokrát zapisovat i ty dílčí výsledky. 200 000 krát 3, 2 krát 3, 6 a 5, 0, 600 tisíc plus 80 tisíc krát 3, 3 krát 8, 24, 24 a 4 nuly k tomu, 240 tisíc. Teď to sečteme, 600 tisíc plus 200 tisíc, 800 tisíc plus 40, 840 tisíc. No, a tohle zkusíme jenom v hlavě. 106 000 krát 5 rozděluji na 100 000 a 6 000. 100 000 krát 5 je 500 000, 6 000 krát 5 6 krát 5 je 30 a 3 nuly k tomu je 30 000, takže 500 000 a 30 000 je 530 000. Tak podívám se na B, a to je velice zajímavé, když si prohlej, prohlédnu všechny tři příklady, tak vidíte 607, ne, 6007 x 30, pardon, 6070 x 30 a 6700 x 30. Tak pozor, jak budeme je rozkládat. Takže tady budu rozkládat na 6000 plus 7, tady na

100. Tak, tady ta stovka. Tak, a tady zase 6 000 x 30, 180 000 a pozor, plus, no, 21, ale 1, 2, 3, 0, 21 000. Takže pozor, 180 000, 20 000, to je 200 000. A ještě ten jeden tisíc navrh, 200 001. Je výsledek. Tak, podíváme se na řešení. Máme to správně. No a tady vidím ještě C a D. Takže tady máte příležitost vy, abyste si to vypočítali na papír a za chvíli vám ukážu řešení. Tyhle příklady mohly být trošku náročnější než ty, které jsme si ukazovali. Takže se díváme na řešení a já čtu výsledky. Úloha C 840 tisíc, potom 87 720 tisíc a D Kontrolujete 8400, 92 92000. Tak fajn. Já si myslím, že jste si připomněli násobení pomocí rozkladu a jestli něco ještě není, tak si najděte třeba starší video nebo si zadejte další příklady, protože jenom procvičováním se můžete zdokonalit.